Tak my jsme si určitě před zápasem mysleli na vítězství, chtěli jsme tady získat 2 body a zase sem vrátit tu domácí neporazitelnost, ale vzhledem k průběhu toho zápasu si myslím, že je pro nás remíza vítězství, protože jsme vlastně 2krát tam prohrávali, myslím, o 4, o 5 a dokázali jsme se z toho dostat, což si myslím, že jsme ukázali naši sílu a že jsme zpátky. Já myslím, že největší problém tam byl, že jsme byli nedůrazné v obraně. Oni nás v útoku mastili a když my jsme byli v útoku, tak nás mastili a my v obraně jsme byli takový vlažný, procházel nám tam právě pivot a taky jsme si nepohlídali jejich první vlnu. Tak určitě to pro nás bylo náročné, protože když musíte dotahovat, tak vždycky mnohem víc ubývají síly kor s takovým týmem, jako jsou Michalovce, které vám nedají nic zadarmo a není to lehké s nima hrát, ale znamená to pro nás určitě hodně, že jsme se nevzdali a myslím, že jsme předvedli dobrý výkon a že i divákům se musel ten zápas líbit. Jo, to určitě. Já myslím, že to byl možná i dobrý tah trenérů, že se právě Michalovce na tyto hráčky moc nepřipravovali. A vyšlo to, no. Každý vítězný zápas vás posune dál a je to jedno, jestli hrajete ještě o medaili nebo ne. Samozřejmě teď jsme momentálně na 4. místě a klesnout z tohohle místa níž, to by pro nás bylo mnohem horší, takže tyhle zápasy jdeme zápas od zápasu, že chceme vyhrát a vybudovat si dobré sebevědomí, ať už do finále Českého poháru nebo i do playoff.